Já jsem Eliška Chytková a jsem tady v Cannes se svým filmem O Šunce. Je to animovaný 6-minutový dílko a je to v sekci, ve studentské soutěžní sekci Cine Fondation. Je to moje bakalářka a jmenuje se to teda O Šunce, ale O Šunce to úplně není, je to spíš o především to hlavní téma je fantazie a nějaká imaginace a co z čeho všeho je schopný malý dítě, když se dostane k moci. Teďka jsem 4. rokem ve Zlíně na animaci, na Baťovce. S touhle bakalářkou jsem teda neměla vůbec takovýhle úmysly, ani jsem nějak netušila, že tady tahle ta možnost existuje, prostě poslat nějaký krátký český animovaný film do Cannes. Zatím je to tady všechno strašně rychlý a máme úplně nabitý program. Těch filmů je tuším 18 a je to rozdělený do 4 bloků. A vlastně po každém tom bloku, když někdo promítá, tak pak se k němu zbytek sesype a tak se gratuluje a takový poklepávání, že jo, super film a takovéhle věci. Témata, které se řeší v těchto filmech, jsou dost podobné tématům, kterými se zabývají lidi u nás na škole. Ale je tam dost vidět, prostě, že oni mají pravděpodobně lepší finanční zabezpečení možná, že ten produkční tým, který je pak vypsaný na třeba 2 minuty v titulkách, je asi dost kvalitní. A je to takový, působí to na mě dost profesionálně, jak je to natočený ty filmy.